jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme pá před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše víly školních dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají přátelský naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Taky bez vašárka přijde Klárka, Táně jak sen a taky sen Zajenka v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku postavičku měli ham. No prostě prýma štace, inspirace k maturám. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají zastěný naše lásky vysněný. Au, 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 stichli jsme au, čau a pár. Už se dál nekoná žádná dívčí školní show.